Dobře, Ivan David, ISN. Paní předsedkyně, pane kandidáte, v roce 2004 bylo do Evropské unie přijato několik států střední a východní Evropy. Ty museli splnit celou řadu podmínek, omezení produkce v řadě komodit, avšak dostali nižší unijní dotace než dosavadní členové Evropské unie. Bylo přislíbeno, že tato nerovnost bude kompenzována do roku 2012, ale dosud k tomu nedošlo. Domníváte se, že to je v pořádku, chcete udělat něco pro nápravu? Pokud se jedná o národní dotace, je ten rozdíl ještě podstatně větší, což samozřejmě vede k dumpingovým dovozům do chudších zemí. Trváte na splnění všech cílů Green Deal, anebo hodláte některé z nich korigovat tak, aby docházelo k menším problémům, na které zemědělci narážejí? Thank you, Mr. David. Your first question goes precisely on... Vaše první otázka se přesně týká konvergence. Mluvili jsme o vnitřní konvergenci s panem Flanaganem, toto se týká vnější konvergence. Víme, že stále existují veliké rozdíly mezi členskými státy v závislosti na tom, kdy tedy vstoupili do Evropské unie. Je to téma, které bude na pořadu jednání velmi vysoko. A to nejenom v rámci diskusí o dalším víceletém finančním rámci, ale také v rámci diskusí o reformě společné zemědělské politiky. Musíme se snažit zbližovat tyto úrovně, ale ze dne na den se to asi nepovede. Mám ale za to, že tato vnitřní i vnější konvergence je zásadní nejenom z rozpočtového, ale i ze sociálního pohledu. Teď, co se týče vaší druhé otázky k naplňování cílů zelené dohody, zde mám za to, že na základě cílů zelené dohody není potřeba něco zpochybňovat. Viděli jsme dramatické události ve Španělsku, předtím to bylo ve Francii, předtím ve střední a východní Evropě. Tyto kritické události se stávají stále častěji, musíme se na ně připravit a snižovat jejich dopad. Zemědělství k tomu chce přispět. Když se o tom bavím se zemědělci, tak mi říkají, že k tomu chtějí přispět, ale že jim máme zjednodušit cestu k tomu, aby k tomu přispět mohli. Na tom je podle mě potřeba pracovat spíše, než na tom, abych stáhl ten či onen cíl. Je potřeba vyslat signál, že máme systém, dobrý systém, je potřeba pomoci zemědělcům ho využívat a finančně více podpořit. Podpořit i jejich schopnost lépe inovovat. To si myslím, že je důležitější, než revidovat cíle, které se ubírají správným směrem. Děkuji. Pardon ještě. Prosím, pane Davida. Uděláte se situací, kdy nadnárodní maloobchodní řetězce, které v podstatě ovládají trh s potravinami i s jinými zemědělskými komoditami, určují výkupní ceny často pod úrovní nákladů, a na druhé straně pro spotřebitele ceny velmi výrazně narůstají v posledních několika letech až o 30%. Thank you for that question. I think it has... Děkuji za vaši otázku a já mám za to, že už vlastně jsem na ní částečně odpověděl, když jsem odpovídal na otázky vašich kolegů, kteří se ptali na zacílenou reformu SOTKY, kdybychom tedy měli podpořit pozici zemědělců v dodavatelském řetězci. To je také jeden z hlavních cílů mého jmenovacího dopisu a vize, kterou předložím během prvních 100 dní. Je tedy potřeba zacíleně revidovat společnou organizaci trhů, abychom posílili pozici organizací producentů a také, abychom bojovali proti nekalým obchodním praktikám. Tato směrnice funguje skoro ani ne rok, ale už se jí mnohé daří, a to je potřeba říci.
Nicméně je pravda, že tady máme trochu problémy s uplatňováním přes hranice, ale to se dá řešit během prvních týdnů poté, co Evropská komise vstoupí, doufejme v platnost a do svých funkcí. Děkuji. Thank you and we... Děkuji. A teď zahájíme druhé kolo. A nyní máme vždy, máme výměnu s poslanci. Takže jako první pan Buda, prosím. Prosím, mulțumesc, ne te date mult succes, domnule comisar. Děkuji, paní předsedkyně.